Pojedem, připravte se. Kamera. Jak se dělal disco příběh Synchron 1? Playback. Zasílám svou fotografii, i když si myslím, že by se lépe hodila do televizního pořadu Federální kriminální ústředna Pátra. Abych něco pořádnýho dělal v životě, jenomže já si chci chvíli poslím žít. Jenomže já si chci chvíli poslím žít, já mám tu pehnout se chvíli. Tu fotografii neberte vážně, na vás se mračit nebudu. Kdybyste mě chtěl vidět osobně, bylo by to možné, protože mám režijní průkaz a tudíž bych měla cestu zadarmo. Proč si musím vymýšlet, když se chci z domu hnout? Já vím, že máš pravdu jen ty. Jenomže já si chci chvíli poslím žít, já mám tu... Dnes mám již o trochu delší vlasy než na první fotce, ale zase kratší než na druhé fotce. Trhnout se chvíli od moudrostí, trhnout se chvíli, co je v tom dřívo. Holkám se asi líbím, protože mi nikdy nedělalo problémy nějakou zbalit. Stačí pohled na mou fotografii a hned vám bude všechno zcela jasné. Proč si musím vymýšlet, když se chci z domu hnout? Já vím, že máš pravdu jen ty. Jenomže já si chci chvíli poslím žít. Jestliže nebudu vybrána, napište mi o tom, prosím vás. A když vybrána budu, napište mi, prosím vás, také. Trhnout se chvíli, ten z paneláku. Trhnout se chvíli, od moudrej krat. Co byste dali režisérovi, abyste dostali roli ve filmu Disco příběh? Já nevím. To myslíte, že tuhleto role je taková silně podpultovní záležitost? Já nevím, já takovýhle nějaký podmazávání mám ráda, no. Dal by si něco za to, aby si dostal roli v tomhle filmu? Možná jo, možná no. Ne, to... To myslím, to neuznávám. Neuznávám? Ne. Dělá, no. A co by si mohl... Takhle to, co jich měla asi, no tak 500, tak jestli by to stačilo, podle toho, jestli je náročnej, no. Nedalo. Jako jsem řekla, spolíhám na svý kolik. Peníze ne. A pusu by si dala? No pár. Já nevím, já myslím, že když budu mít talent, takže to půjde bez toho. Nevím, jestli by to za to stálo. Ne. Ne? Ne. Co by si pro to udělala, aby všechno. Si ji dostala? Ukaž mi, co umíš, a nebuď záludnej. Pojď a přede všema si to se mnou dej. Jestli tě to pálí a jestli nekecáš, rozdáš si to se mnou, tak se hochu znáš. Já, jen já. Teď mi ukaž to tvý já. We'll be right back.
ukaž, jaký bourák seš, schválně jestli v očích holek vyrosteš. Ukaž mi, čím ty máš hlavu nabitou. A teď dávejte pozor, a pozor, sklonit se, to je ono. Tak, no, jeden, kamera. Já. Teď mi ukaž to tvý já jen já. Kamera, a pár. Teď mi ukaž to tvý já. Až to zvodpojím, jo? Tak připravit se, pojď mi to ještě ukázat jenom. A jdeš, Andrej, a jdeš. To se týká nás, my si jen tak hrajem, máme na to čas, my jen do rozumu, doblbnout se chcem, pojď teda a makej, ať víš, jaký jsem, já. Já pustíme muziku, na základě který vy nám budete tady na tom prostoru vymezeným, vyhrazeným celý ten sál, převádět jakýkoliv improvizace. Raz a dva a tři a čtyři, všechno ostatní je v klidu. Na místě, to je důležitý, rozumíš tomu, protože ty jsi úplně odlítla někam na stranu. Tak, playback a kamera. Otočíš se přímo na nás, takhle, a pak tam a pak tam, no, ta hvězda je dobrá. Nejlepší je makat jako šou. Nemluvit a nemyslet a nechat tátu v klidu vychladnout. Ono se to vsákne a zítra bude klid. A tohle to snad máknem a zase jako dřív si budem žít. Když jsou doma galeje, tak po každý mě drží nad vodou. Představa, až skončí to, až normálně zas rozjedu s tou show. Tyhle naše scény už lidi z domu znají. U všech je to stejný, teď peklo a pak ráj. Nic se neděje, teď jsou galeje, ale zapadnu, už to vsukuje a jsem zas tvůj. Jen tvůj. Na jaký škole jsme? Keramička. Ale dívej se na mě. Ekonomická škola. Zemědělská škola. Parti. Ekonomická škola. No a co vás sem přivedlo, holky?
No, chtěla jsem vidět tu práci zajímavou, jak se to točí, jo? Jak to vypadá. No a až jdi na ten místě skoro dostrkal, jsem před tou před dveře, prý. Jdi tam, třeba se chytneš a... Chtěla jsem to zkusit, no, tak jsem se přihlásila, když to nepůjde, tak ne, no, nevadí mi to. Aj rychle, a fofr, a dělej pořád! A jak třeba? Já tě to předvádět nebudu, to musíš ty dělat. No, na mě zařve, jak na mě do tří, jo? Ne. Jedna, dva, nebyvala já. Tři. Myslíš, že jsi to zahrál dobře? Asi ne. Co? Ne. A proč myslíš, že ne? Taková situace divná. Ty jsi ještě nikdy nepřišel v opilej domů? No, přišel, no. Jo. Já vždycky přijdu, aby mě nikdo neviděl. Podíval taky, jak ty písničky děláš. Můžu ztratit občanku a slítnout ze střechy, to nevadí. Jen když jsem teď šťastný, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš tam já si. Jen když jsem teď šťastný, že ty tu seš, mně vážně je krásně, že se mnou jdeš, kam já chci. Žiju si svůj výstup zjít, je. Už nám jde naše tramvaj, na, ve který jsme jenom já. Barvu, co tu 11? To je mě. Přesně to trochu. To není hezká barva, to tam je nějakou jinou barvu. To se na to vůbec nehodí. Mně se líbí to. To tempo je dobrý takhle. Jo, jo. No, slušný, jo, tak to můžeme, jasné. No, jasné. Tak to pust. No, tam dej. Zahraj mi. Je to jako jiný, taky... No, je to harmonika, ne? Ne, no, tak tam jde něco jiného. No, teď správný to. A mě 30 pasilo a táta našmany, to nevadí.
Ukaž, dej mi jednu kopii. Všechno se to zkazilo a já to nespravím tam, dej. Všechno se to zkazilo a já to nespravím. No, tak to je jiná, to je dobrý. Michale, no. Můžem? Jo, už jdu. Tak to mi jede, no. Tak jedem. Jako někde u cizích si teď připadám. Nikdo na mě nepromluví a tak mluvím sám. Všechno se to zkazilo a já to nespravím. Nemám šanci, když u tebe jsem nejhorší syn. Tak mlč, jak chceš, co nadělám. Hlavně, že já se znám. Táto, tohle netýkej, že je mi všechno vůk. Možná si už zapomněl, že zbývám taky kluk. Jak je to tak může bavit, pořád se tak bát. Snad si mě dva místo řečí. Nebudeme psát, tak mlč, jak chceš, co nadělám. Hlavně, že já se znám. Třeba si žádný hned v tomu šel. Možná, že bych to už valit měl. Pro tebe jsem jen ten nejhorší. Já to. Michale, buď tak hodnej, vem tomu druhý verze ještě jedno. No to, táto tohle neříkej, jo? Ano, přesně o tom míst. Tak jedem. Hudba, tancuj normálně. A teď na to skákání do strany. A teď se otoč na kameru a zase takhle skákej. A můžeš se od vás odvíct. Kameru se otoč. A odvaž se víc, víc, no. Každý, když probudím se do kalnýho rána, podívám se z deštivýho okna k továrně. A když pak jdu ulicí, tak jako jeden z davu, zdá se mi, že to, co hledám, zase hledá mě. No, Radek Pospíšil se jmenuji. Hraju basket, jezdím na lyžích, plavu, tancuju. Co? No? Jsem to chtěla zkusit, no. Je to blízko, ale jak mám zatím jít? Je to blízko, kdo mi může poradit? Je to blízko, hledám. Baví jako hrát, třeba zkouším. Takový můj sen, jako vy. No, já se jmenuji Diana Zatloukalová. No, že se jmenuji Diana Zatloukalová. Proč nikdo nepřišel? Proč se mi vůbec zval? Text. Je mi jedno, jak se tomu, co já hledám, říká. Chci to hledat v každý chvíli, nebaví mě snít. Možná jsem to včera potkal, ale nevěděl jsem, že jsem tomu tolik blízko, jen to uchopit. No, když jsem tam byl, už jsem zůstal, říkal jsem, že to zkusím, no. Zkusit se má všecko, no. Ano. Ne, ještě tam je. Ano. Ještě ne. Já se stydím. Je to blízko, to, co hledám celý dny. Je to blízko, nejsou to jen hloupý sny. Tak, ze srandy. Ta
dotáhne mi na 16, bylo mi 15. Jmenuji se Iveta Punčochářová, jsem z Plzně, studuji střední zdravotnickou školu v oboru dětská sestra. No, to je celý. Je to blízko, hledám něco, abych byl jen svůj. Kamera. Hudbu pustil jemně. Jdeme. Aby si dostal roli, stojíš o to hodně. Tak, kdo mě stál? Ahoj. Ostříháš mě? To víš, že jo, jak to chceš? Do hola. Co? Dobře, vydrž takhle. No a teď zpátky na kameru. Takže začněte tamhle a půjdete na kameru, až na vás mávnu, jo? Tak se tam připravte. Kamera! Tak pozor, víc celé do záběru. Vláhni se tam, pane. Já na to kašu, že jsme se vsadili. Ty si myslíš, že to neudělám? O to nejde. Víš, jak budeš vypadat? To je mi. Sto! No, tak. Budeme si spolu povídat tady, tam, když slyší záběr. Teď nám řekni svý jméno. Mariana Slováková. Já, kolik je tě let? Je mi 15. Rok. Mám 15 rokov. A víš, co tě čeká? No, vím. No, musíš se... Vím, nechat dělat, dělat, no. A běžet po náměstí ne? Vím. Nehodí ti to? Když to budu moc dělat. No. To je ono. A znovu. Tak, a dál stříhat. Víte, že tam můžete tou rukou šáhnout, jo, klidně, když budete chodit mu ty vlasy, no. Pouštěj, víc. Stop! Ano. Dobrý, a už jejte znovu, jejte, rychle k nám. Dobrý, a tady ten zadní pruh ještě. Stop. Tak Rudolfe, tak si dostal hlavní roli a co no. Teď? Či nemáš pocit, že je to v pytli? Ne, vůbec. Každý správný panelák má kolem stovky bytů. Natoč. A ručičky. Ruda! Kamera! Jeden pokoj hitů, pokoj plnej plakátů, plánů snů a touhy, pohnout s něčím nebo aspoň dělat kroky dlouhý. Tady! Obejvá tu rodiče, si uši zaspávadí, křičíš slunko, zblázíme se a hned je to v háji. Hudba! Pokojí u dvakrát jeden, kde je dlouhá chvíle, lezou na nás myšlenky a hrajou plný síle. Všichni se mnou! Pejuj! Hezky, raz a dva, druhá. A raz a natáče, hop, natáče, to je ono. A pořádně, narobej jsem toho, tak super zase, ještě víc, to je ono. Tak připravíme se a budeme to opakovat takhle. Ještě jednou a na podhled. Poslední záběr filmu. Nás nemůže tak moc stát. Nás
rozmazlovat, strachy umíráte, křičíte a radíte nám, pořád povídáte, aby jsme se oblíkali tak, jak vy to chcete. My jdem přece po tý samý cestě, co vy jdete. Když to jde, tak z maléru nás klidně vysekáte. Proč nás pořád za dětičky z malých jistí máte? Sami víte, jak je krásný žít. A pojedeme na Vostro. Jeste nám a vymyslíme něco senzačního. Zdá se, že je ten správnej čas. Smile.